je ne sais pas. Don't copy my flow, no. Just leave me alone. Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a v dnešním videu si zahrajeme zase ČSD Roskejle a v dnešním videu si zajezdíme s už připraveným rychlíkem, pojedeme do Třeboně, máme 3 vagóny, jeden takovejhle už divnej, takovej hnusnej, už oprejskanej a potom, co jsem to sakra udělal, a potom jeden už normální, ale taky s bílou střechou a jeden novější a máme tady normálního Najbrta. Tady, jak vidím, tak se tady posunuje brejlák. A pojedeme do Třeboně a tentokrát pojedeme i zpátky, takže já to nebudu okecávat a můžeme začít. Můžete mi vysvětlit, proč se tady připojilo 2898 lidí, když točím? Počkáš, ne, počkej. No, takže já se jdu ještě podívat, jestli mám všechno nastavené, abych jel dobře. Se podívám jenom. Jo, všechno je dobře nastavené. Tak já si myslím, že můžeme jet. Takže asi tak. Takže se pískneme. Příští zastávka Jezerní nad Lužnicí, Jasně, jak se jmenuje sakra tam ta další? Ach jo, nevím, nepamatuji se to. No prostě příští zastávka je ta nějaká velká. A uděláme to speciální, že naspátek pojedeme s 2 brejlovcema, protože pokud víte, tak v Třeboni jsou snad 2 brejlovci nějaký, který nejsou tady v Jezerní nad Lužnicí, takže si jednoho vezmeme a pojedeme s ním zpátky a mohl by se to tady přestat bukovat, prosím. Jeď! No dobrý. Já to rozjedu na 80 korun. 80 korun. Přesně tak. Ne, 80... 80 korun jedem. Tady projíždíme první přejezd. Pojďme. A jede se mnou, bude to asi můj cestující, pravděpodobně teď projíždíme druhý přejezd a taky Vlčkov nad Lužnicí. Co za vás? Kde jsi? Ne. No, jsme tady u jezírka. Jeď! Co děláš? To je normální. Ježišmarja, mám to do mě napálil. Tome, jaký Tom do prčic. Tak jsme v další... Můžeš jet. To je již... Je normální! Jeď!
konečně projíždíme Frahel a tady je asi nějaký buk nebo nevím, ale sednul jsem si, ale zabugovalo nám to celý vlak. Tak já tady doběhnu. Ten Větnamec Franta má brajlovce, couvá a má jenom jeden vagónek a my už přijíždíme do první zastávky a už budu brzdit. Tak a pojedeme na první kolej, že proč ne? Tak je normální! Dívano, ne... Jo, já si chci jenom zahrát. Proč? Nic. Tak zastavíme. A tohle ti smažu. To nezajímá, prostě nezajímá. Vypal. Jo, fakt. Hrozný. No, to je jedno. Tak jeď alespoň. Asi chci jenom zahrát, ale nemůžu. To je jedno. Ty to máš úplně pomalé. Takhle, bum, tak pískneme si. Tak, tak boha. Proč to nemůže být jako minule, když jsem měl sám a nemusel jsem nic řešit. Teď musím řešit všechno, protože je tady 200 lidí. A jdem. Příští zastávka je Třaboně, to je konečná zastávka. A tam si připojíme to dalšího brejlovce a mám lagy. Tak už jedem to, nevím, na 70. Tam je další jezero, nějaký špinavý nebo tak normálně. Ty vole, já nesnáším výhybky, teda co to melu, zatáčky tady, nebo asi pro ty vagóny to není dobrý, nebo já nevím, ale ty, tohle fakt není dobrý, ty zatáčky, ty no. Projíždíme Lužnice, ty jsou starý výstražníky a jedem. A kdo je tady pomalej, co? Aha, já vím, on jede tady. Co?